s Martinou Randovou, tak to je příjemný, no tak je to nahoru dolů, no. No ale tady v přístavu, tam jsi to měl s tím milostným vztahem jak tady na Primě? Tam to bylo tak, že v podstatě s Jitkou Schneiderovou, tak to byla moje jako první žena, která mermomocí nechtěla mít dítě. Zase? Ale zase. A já jsem chtěl. Já jsem chtěl moc, já jsem si dokonce nechal vyšetřit spermie, vážení přátelé, 30 milionů. Teď mluvíš o té roli nebo o soukromé? Ne, to už je, o té roli to já. Já se selek úplně. To počet by to byl dobrý, podobný, no. Jo. Ale, takže já jsem se dokonce nechal vyšetřit a musím říct, že nedopadlo to dobře, Jitku jsem prostě do toho nedostal, ale přišla Betka Stanková. A dobrý, jo. A dobrý, krásný. No, tak to byla hezká role, u tebe taková zvratová něče. Zvratová, ano, ano, ale já jsem tam hrál, vlastně hraju, to vidíte, do černa to budete ještě sledovat jistě, takového bodrého automechanika. No tak ty jsi takový bodrý člověk, ne? Jo, tak mi se teďka trošku přesunulo těžiště dopředu. Ne, nemyslím tak, ale nebo já jsi takový jako bodrej, nebo to jo, bych se, tak já jsem, jako v dobrým slova smyslu. Já jsem vždycky vlastně neminulý princové. Což je pochopitelný, ale zase jsem tak jako sluha třeba ideální, jo. vesnický, takový jako Honza taky ideální. Taky, takže je zajímavý, no tak to herecký rozdělení je takový a to pak bývá definitivní. Nebo ono se to až tak v průběhu let trošku. Zkusím to zrát ještě. No na prince už asi nebudeš zrát. To ne. Tam už to bys ne, to ale přezrálej jako. Takhle jako no. Odložený princ. No, zapomenutý princ. Můžeš si začít pomalu myslet na krále, no. A to ty bys mohl takovýho dobráckýho, bodráckýho krát. Ale já jsem koukal, že ty jsi se montovali do grilování takovýho jako. Jo. Tak víš co, tak zaprvé jsem na Primě, asi jste koukali kdysi, Prima vařička, tak no. Nějakých 560 dílů, bo 600, takže celkem jsem se setkal s lidmi, kteří vařit umí. Což byla příjemná zkušenost. Počkej, někomu zvoní telefon asi. Tak počkáme, jak si to vyříte. A jsou občas lidi, kteří si ho neumějí vypnout. Ale promiň. No a k tomu se naskytla taková příležitost v podstatě společně s jedním řetězcem, nejmenovaným tady začít grilmány, mistrovství České republiky v grilování a také jsme se účastnili mistrovství světa v grilování. No dobře, a promiň, mistrovství světa v grilování, jo, jste grilovali a teď to jedla porota. No jistě. No a teď ten porot se to posuzuje podle toho, jak jemu to chutná. No ne, tak těch porotů je několik. Několik. Že, a tak, jak to většinou bývá a ty disciplíny jsou jasně daný. Máš mletý, máš uzeninu, máš vepřový, máš hovězí. A teďka to je v kolech, no a každý ochutnává, jo. Co a jak. A jak se dopadli? My jako Češi? No. Myslím, že jsme byli, to bylo v Rakousku a to byly 23. pak taky 16. asi ze 110 zemí. Jo. Dobrý. Jo, to byly jako národní soutěž. Ne světový jako mistrovství v grilování. Já vím, ale jako národy soutěžil, jako no, ty jsi tam byl za Čechy teda. No já, ne, to já jsem na tom mistrovství nebyl. No proto. My jsme dělali český. No, tady celou já dobu myslím, trnu, že bych prohovořil poměrně do pořadí. Já bych prohovořil že by si zasáhl. No jistě, že jo, samozřejmě. Ne, to by tě chutalo. Kdyby ne, to já o tom nepochybuju. To jako já zase jsem náročný strávník, ale že jsi takový vařivej a nábytek už taky jsme dali dokupy. No ne, ono je problém udržet vůbec, když ona se rozhodne, tak jde, ne? No, tak ona se moc nerozhodne, ona jde. Jde. Ne, no. Tak víš co, já jsem po ní toužil 16 let a vlastně tak nějak to dozrálo, tak je to příjemný. Tak počkej, ale jako 16 let si toužil potom mít dogu? No jasně. A konkrétně dogu? Dogu, ano, dogu. Já jsem mimo to měl jiné psy, ale ta doga mě prostě tak jako uchvátila a já jsem s Klaudinkou, s dcerou, tak jsem jezdil posledních vlastně 5 let, je to chovné stanice, je v Přešticích, a tam jsem vlastně tak jako jsme vždycky nějakou dobu strávili s těma dogama. Já slyšel nějakou dogu strávili a říkal jsem si, že už jsi narušené, jasně. Tam jsme nějakou dogu strávili. To jsem si brepnul, asi dobu strávili. A říkal jsem, čili oni jezdějí žrát dogu s dcerkou. A no, pak to prostě přišlo minulý rok. No. A minulý rok jsi si ano, pořídil. Ano, teďka má rok a 2 měsíce a přivez jsem si ji v únoru. Dobře, no a ty, když jedeš třeba na zájezd. Tak jede se mnou. Tak jede, no tak to spolu mají nebudeme radost. Dělat žádné zájezdovky. No ne, tak to ne, je doma, je doma a má velký kotec, tam není a a je v bytě. Ne, v baráčku na zahradě, na gauči, no prostě kde má různé teritoria, kde vlastně já už jsem přestal existovat. No, prostě. Ne, nemyslím nemravný. Hele, poslouchej, já ti řeknu jednu věc, takovou věc, co se stalo. Já jsem vždycky jezdil strašně rád na motorce.
Končilo to u 350, že jo, pak jako škola, blablabla. No a pak jsem začal proudit ty nádherný stroje. A já jsem si potřeboval splnit sen. Vždycky chlapci musí splnit nějaký sen, buď to si koupí hezky hodinky nebo boty, nebo něco prostě, nebo jo, takovou hračku, rozumíš. Ty to víš, vy? Ne, já jsem přemýšlel, co je můj sen, ale nevadí. A já jsem si prostě pořídil motorku, jenže tenkrát ještě moje ex-partnerka Simona, tak prostě jsem, asi by to nechtěl, že se bála, že bych se na tom zabil. Počkej, probíral jsi to s ní? No právě to chci říct, že se pomalinku se v Kumbálu začaly hromadit takový ty helmy a páteřáky a kombinézy a takový ty věci a to nevěděla. No dobře, a já jsem si počkej koupil motorku, já se musím stát, mě to líp myslí. A já jsem si koupil... To máš domova, ne? A já jsem si koupil motorku no. A nevěděla to. A zaparkoval jsem ji v garáži vedle našeho auta a Síva chodila a říkala, to mě řekni, který debil si tam za... Jdeš ke mně, no tak já jo. Já se tě jdu zeptat. Já jsem si tě chtěl zeptat, proč jsi si ji nezeptal, jestli bys si nemohl koupit motorku. No protože by řekla, že ne. A jak to víš? No protože to vím. A jak to víš? No vím to, protože... A jak to víš? No ale jak to vím, no vím to. A jak to můžeš vědět? No protože ji znám, no. Ale to právě ta změna je ten život, že ona řekne, tak si Martine, koupat je pokoj. No člověče, myslím, že ne. Ale třeba jo. Já jsem to nechtěl riskovat. No jo, tak to je ono. Ty tu svoji bázeň svádíš na ní a pak ještě si tajně kupuješ věci. No ty jsi chytrej teda. No, mě to líp myslí, když to je. Já jen chci říct, že jsem mi tam nechal zaparkovat, jsem nachodil, který blbec to tam parkuje a já jsem vždycky, on to bylo trošku dobrodružný teda, jo. A když jsem dělal řidičák, tak jsem udělal v březnu a chodil jsem ráno. To byla zima, to byla kláda jako blázen. A já jsem jela ty motorce, když jsem přišel za 2 hodiny a ahoj, Simo. Kam chodíš, čověče? No. Chodím běhat. A furt jsem měl ty řídítka, rozumíš, což bylo takový divný. Počkej, ale... Ne. Dopadlo tak to dobře, já jsem... To je na hranici zneužívání. Ale jistě. A ona ti věřila, že jsi byl běhat opravdu? Nevěřila, čověče. Nevěřila. Pak se, ale chytrá, jak to... Pak se zjistila, pak, když jsme se bavili, ona říkala, já jsem se musela tak smát. No, no. Já jsem se... Mě se tak bavil, jak jsi říkal, že běháš. Ty a běhat. Ty se, no. Se ani nepopoběhneš, že jo? Ne, ale... Se ani nerozhejbeš. Takže... No. Ale to já bych nedal moc za to, že mluvila s kamarádkou a říkala, Bambula si chce koupit motorku. Proč Bambula? Jo, jako Bambula. Bambula! Ty jsi nevěděl, koho myslí ona. A dělá přede mnou jakoby nic. To oni poznají často. Jo, to je lepší to zkusit vyjednat. A až po prohře ukázat, že se hodláš prosadit za každou cenu. Ne, ale já jsem si říkal, tam může být nějaká drobná chybka a na tom to všechno stojí a máme jí. Na mail. No, ty se hned také zablokuješ, to je první věc, druhá věc, ty neprobíráš s partnerkou svoje plány, protože rovnou máš to tabu, že ona ti to zakáže, přitom to tak často není. To bys viděl, co já všechno vyjednal doma. Fakt? Nevíš co, ale ta motorka samozřejmě pak dopadla dobře, já jsem se krásně zajezdil, všechno v pořádku a pak když jsme čekali Klaudiáka, to myslíš tu dcerku? Dcerku, ano, Klaudy. Takže Klaudiáka to vypadá, že máš ještě syna Klaudiáka. Ne, Klaudiáka, ne. Klaudinku, tak no. A... To seš podrážděnej hrásný. Ty jsi si odvek na ženy úplně. Ne, to ne. Já vím, že Doga se nesměje. To je to. Takže pak, když se ta narodila, tak jsem jim dal pryč tu motorku, protože fakt se bála, že se někde skolím na tom. Ty to máš dceru. Já vím. No, to bude jednou žena, partnerka někoho. No však to nebude takový problém. Proč myslíš? No ne, tak právě, že o tom, že by si se měl snažit pochopit tu ženskou duši jako komplexně. Ale já myslím, že ty přeci chápeš, že jsme 2 rozdílný plemena. Plemena? No tak. No tak. Ne, no to já o tom nepochybuju. No. Já vím, že jsou tam určitá úskalí, ale myslím si, že stačí někdy málo. A ta cesta se otevře. Bylo by to dobrý. Já v tom budu na tom. A pracovat. Do toho, tohleto s tou tvojí pečlivostí, to může být problém, že ty seš trošku takový ten typ chlapa, co zastane plno těch ženských funkcí, ne? Doma. Vaří. Vařím, no tak jo, tak je teďka... Jako pořádnej. Teďka, když to tak peperu, že jo, vařím, suška, suší, nežehlím teda. Proč bys žehlil? No proč? No, ne, tak já mám paní, která mě chodí uklízet a má ráda dogu a je v pohodě. To,
Když přijde paní uklízet a bude tam jenom doga, tak je jasný, že doga je spokojená a paní je fuč, no. Ale to v žádném případě. Toho se bát opravdu nemusím. Ne? Ne, určitě. No a prosím tě, Klaudinka, teďko jí 8, myslíš, že bude herečka? Já pevně věřím, že nebude. Jo? No. Ale zvláštní, že nikdo z hereckých rodin nechce, aby jeho děti herci byli. A no, protože, tak... ale myslím, že víme, proč. To my víme, ale my ty děti houfně se stávají hercem. Pak. Jo, no tak já doufám, že nebude v houfu. No já to nechám samozřejmě na ní. Jo. Ale myslím si už i v rámci její maminky, Simony, že bude pevně trvat na tom, aby herečka opravdu nebyla. No, to po zkušenosti se mnou, nejlepší. Myslím, že bude říct v žádném případě přes moji mrtvolu. Ale to je bývá nejlepší motivace pro to dítě, to zkusit, když to ty rodiče. Já myslím, že to neovlivním. Ale hodně sportuje, je šikovná, tak uvidíme. A ty jsi nebyl šikovný? Já jsem byl šikovný na plavání, na veškeré sporty, které byly v rámci jako s nohama, tak to mě moc nešlo vůbec. A rád lyžuju, rád plavu. Ty jsi měl něco s nohama vlastně, jsi se narodil, jo? Jo, já jsem měl obou strany ekvinováry. Cože jsi měl? To nevadí, to nech bejt. Ne, jen mi to řekni. Ne, měl jsem to... Lékaři vědí ekvinováris, pedes ekvinováris, ty nožky jsou otočený. Takže mě vysádrovali zpátky, takže jsem nějakou dobu nechodil. Ale jsi měl nohy jako na druhou stranu? To tak bývá, to je ta nemoc, co se stává. Aha. Nebo nemoc, to je, jak to dítě se špatně uloží. Aha. Tak to tak je, ale dobrý, tak to je mě 50, bude mě 50 v květnu a capu dobře. No já jsem právě chtěl říct, chodíš nádherně dneska. Jako, jak vás to baví? No tak člověk... Jako letadlo třeba? Letadlem, nebo ne to čím dál jako pro mě snesitelný, čím dál míň právě ty komplikace, co jsou všechny, například s tím letadlem, že? Jako přesedání a tak. Ne přesedání a ty prohlídky a to, ty boty dolů. Jo, no tak to je otrava, no, to je strašný. No to a dosáčků všecko a pak zase zesáčků. No to je zmatek. No, tak to mě přijde jako na tom cestování, nebo odrazuje mě to dost teda, pas ne? No někdy, ale já třeba někdy předběhnu tu frontu. No, ale to předběhnout můžete frontu, ale tam tu kontrolu ne, že? No to nepředběhnu. No. To. Vy nevíte, kdo jste? Ne, já jsem si to uvědomil, že jsem viděl ten obraz. Jo, tak. A padlo to na mě. Ale když třeba děláte takovýhle obraz, tak jaký si k tomu vytvoříte rozpoložení? Třeba pustíte si hudbu? A někdy. Se pouštím hudbu, někdy ne. To záleží, kdy mě ta inspirace, nebo kdy mě ten daný obraz napadne. Napadne. A to vás napadne rovnou tak, že bude vypadat, nebo až když malujete, tak... No, třeba nějaký obraz tento konkrétně mě napadnou, takhle, jak bude vypadat. Tenhle vás rovnou napadne takhle. On vypadal ještě hůř než já, ale... Ne, ale tak právě, že to trvá, než si uděláte tu barvu, tak jak dlouho to tak může trvat, no? Třeba tenhle ten. No, tak. Já třeba maluju od rána do večera nebo do noci. No, několik, já nevím, tak třeba měsíc a půl každodenní práce. Třeba 12 hodin denně, 14 12 hodin. A od rána, to myslíte jako? Tak různě, tak kdy procitnu. No tak, chápu. A procitáte zhruba tak se slunkem? To záleží. V zimě, nevím. V zimě já skoro neprocitám. No. No v zimě musím spát díl, to nevím proč. Já vím proč, protože je zima. V létě je to lepší. Ne, tak tohle je krásný, ale potom, když si ho někdo třeba koupí, ten obraz, dodáte ho nějaký. Ano. A teďko, on je třeba z jiný země, než kde ho vystavujete, tak to je přece poměrně velká komplikace. Smotám to. Jo, to se smotá. No jasně. Tak dobře. Tak pánové, děkujeme, můžete to zase odníst, my si sedneme. Ale, čili on se smotá, to bych se bál, že se zničí, ne? Ne, nezničí, já mám kvalitní barvy, takže se to... Že se to neodrolí. No tak se to zaretušuje. Jo, šneky jsem ještě, krajinu... Šneka? Já jsem myslel kočičku, nebo geparda. Tak to ne, to jsem ještě nenamalovala, ale možná... Šelmu. Nad tím jsem ještě nepřemýšlela, možná, že byste mě mohli inspirovat. No, a já bych mohl mít krásně barevnou šelmu. Mohl bych si říct, seš dost dobrý. To si můžete i tak teda. Promiň, moc se tam s tou košilkou nenatřásím.
No, tobě by nebylo to tričko. Já vím. No, ale tak a ty trička děláte jako svoje hobby takový jenom? Jako... To bylo spíš takový jako nápad. Jenom. Mě zajímá, jako... kolik jich je ve světě. Ne, to je jenom jedno, jenom tohle. Je, no to jsem... Tak tohle pak sundám. To máte originál, tohle to... Ne, tak to mě mrzí, že jsem si to na sebe vzal. No to... To je škoda, ne? To ne, no ty, to jsem vytvořila pro vás. No to stále teda strašně hodná. No to já vím. No tak... Takhle to je, když se sejdou dva hodný lidi, že? Vy to pro mě uděláte, já si to hned vezmu. No. Já jsem až na hranici tuldy s tím dobrácem. Teď už k tomu začíná mít i vztah. To tak bývá. Že já jo? K tím opravdu mám taky vztah, proto nerada je prodávám, ale musím někdy. Musíte. No tak to je živobytí, že jo? No. No, tak co, jako, já nevím, vy jste autorka. Jako medvídek pro vás, tak asi samozřejmě, že by tam měla být nějaká souvislost. Že? Ne, pozor, my tady máme chci... jednoho ano. medvídka, s tím bych nerad se dostal do jakéhokoliv kontextu. To je medvídek Pu. A ten byl hloupej. Ten byl blbý, jako pohádka. No. Ten mě nebavil už. Mě jako... taky, no. On byl Pu, no. Ale... tak rád bych se jako vymezil od toho Pu. No to já taky určitě. Taky. Taky, no. Taky. No a tak jak bychom, Martine, soustřeď se tam na cinotronáru, jak bychom to teda pojali? Mělo by to být krátký asi, ne? Snadno zapamatovatelný. Snadno zapamatovatelný. Určitě. No, tak ale vy jste autorka. Tak bych, já jsem ale autorka obrazu, což je něco jiného. No ale já myslím, že by se mělo víc z vašich emocí. No ale ty nedokážou popsat slova. Totiž to, obraz je něco takového zvláštního, nelze obraz popsat slovy vůbec. Ne. A první, co mě napadlo, když jsem si ho vzal, jestli jsem dost dobrý. Seš. No to si právě musíte říkat, že jste. A tohle je ten symbol, že asi ano. Jo, ale já bych těmhle mohl narušit tady ty zvyklosti, jak se oblíkají ty televizní panáci různý, že bych začal razit úplně. Mm-hmm. Byla byste schopná dělat jedno triko týdně? Že byste, jo takhle, že bych vám, no těch barev mám několik, to je nekonečný medvídek. Ne, takže... jeden medvídek, jako no, protože se nebudu pořád být medvídka. No, jo, takhle, že byste jako jiný zvíře. No, tak to třeba kočičku. Kočičku, ne. Tohle to mi trvalo asi 10 let, než jsem vytvořila tu formu. Tohle tu? Ano. No ale tohle nemůžu mít pořád, budu říkat Honza no. Méďa Krausek. Ale... Ne, já vám můžu dát jiný barvy. To je málo, já bych potřeboval jiný motiv. No ale motiv. Tak bychom tam mohli použít přetisk z jiného obrazu. To třeba houbu mám takovou. Ne, vlastně tu někdo, počkejte, to mi někdo ukrad. To byl největší obraz, co jsem kde namalovala. 3x3 metry houba. Jo. Houba by nebyla dobrá. Houba ne? No, ono nemusí být pak jasný, že je to houba, protože část máte zakrytou. A vypadá to, že jako... A ještě mi říkali, ten medvídek, dobře, ještě. Rozumím. Mohne, ale víte, jakou typujete reakci, že by to nejčastěji vyvolalo? Tak by se řekla asi, že máte... Smysl pro humor. To bych tak do vás řekla. Dobrá. Tak byste to typovala? Mm. Že jsi se našel. Starý hetero už. No ne, že mám smysl pro humor. V New Yorku možná, jo? Jo, to určitě, to v New Yorku by jste zapadl. V New Yorku by si mě nikdo ani nevšiml. Ne, to ne. To tam bych musel zvát, mám medvídka, podívej. Růžový jmeny sukni, to... No, ale tady v Česku nevím, jestli by to byla tahle reakce, co typujete. Mohla by být i, že jsem zešílel. Nebo ten už neví, co by. Myslíte? No to bývá často reakce, když nevědí oni, co by. Tak no to tak to je jejich příběh, já vy máte svůj vlastní příběh, ne, tak řekněte, to je prostě... Ne, já bych nic ani oni by se mě neptali, to je takový, tak všichni no dělají, že se na to nekouká, já furt na jo, to koukám. Počkejte, no a vadí vám. Tak.
Vadí vám? Ne. Chtěl byste většího? Petra už se rozářil. Ne, ale víte co? Tak já mám nejmenšího médiu, ale já myslel, když jste to vytvářela, tak ty, to, co jste při tom, jak si, nebo si pamatujete, jaký emoce jste při tom prožívala, že to by mohl být určitý základ k tomu názvu. To nemusí být přesný, ale tak zhruba. Jako když... No to je to, nejsem dost dobrý, jako. Čili to znamená, že nejsem dobrý, jako, tak bychom mohli nazvat nějak jako jak teda. No to by nám možná někdo mohl poradit. To myslím, že ne. Myslíte si, ne, že ne? To musíme určit tady, jinak se to roznese a začnou vám radit takový jako názvy, které nebudou vyhovovat. Co by byste nám poradili? Ne, jeho ne. To je grilující motorkář, ten je úplně. Tohle je něžná práce, to... No, co bys tak navrch, jenom dávejte pozor, no, to bude rána, no. No, nestyď se, řekni to. Tak já bych to mě zaujali ty oči toho medvěda. Víš, jakože modrooký medvěd to nepotkáš? Modrookého medvěda? Já vůbec málo kdy potkám medvěda. Ale my jsme se ptali na název, Martine. Já. Ne na tvé historky. Jestli máš nějaký inspirativní návrh? Nemá, já jsem vám to říkal. Já jsem chtěla původně Lalaber. Ale Lalaber, jako Lalaber. A to je hezký, ale... No, ale to už nejde, protože už to někdo zaregistroval. Lalaber někdo zaregistroval? Lalaber? Ano, Lalaber, jako Lala. No jako Lala. Lala. No Lala, no dobře. Tak by to mohl být Luli. Já jsem vám říkal, necháte jiným, tak přijdou s katastrofou. A stačí změnit Lala na Luli a je Lala Land teďko, že jo? Lala Land. Jo, vidíte, Lala. No, ale tak to Lala teď by vypadalo, že jsme podlehli takovýmu dobovýmu, jak si to... Já bych chtěla, aby to bylo nadčasový. Já taky, no. Ale to určitě nevymyslíme teď, já myslím, že... Proč? Nás můžeme... třeba někdy políbí mu za později. No, takový pracovní název, abych mohl říct, já mám triko a teď ten název. To mám od paní Dity a je to... Já používám jméno Stepanova teď, abych vás teda trošičku poopravila. Co používáte jméno? Stepanova. Stepanova. Mm-hmm. Jako Štěpánova, ale internacionální. Ano, ano. To znamená step a nova, to znamená krok a hvězda. A hvězda. Já jsem Kraus všude. Kdybych byl Kraus, tak jsem ztracený. Tak ale... Já by ta už vlastně taky nejsem. No ale že by jsem to triko nazval Stepanova, to je divný, ne? Ale step. Step. Step by šlo. Step by šlo. No, ale ještě step musíme ber. Něco. Co? Ne, step ber, to je blbý, to ne. Step, a vy tam pořád to ber chcete nějak? Nechci, vlastně už ne, to je hloupost. Hmm. No tak ho nazvěte Stepanova medvídek. Medvídek Stepanova by šel. Že jo. To je hezký jméno. No. Stepanova. Co máte na sobě Stepanova? To vy nevíte. Já nevím, ale co vím, že... Jsou lidi v kostel. Jsou? Ano. Hodně? Hodně ne, ale myslím, že... co já myslím je, že to není číslo, kolik lidí máme v kostele, jo, ale že... kvalita. Kvalita. Ano. No jo, no tak vy si o těch, co tam jsou, řeknete, že jsou kvalitní. A člověk je člověk. Člověk. Jsme všichni jako žišníci. To jsme, no. Ano. Tak. To jsme jako tamhle, ale... Asi jo. Asi jo. Ale kromě jazyka, co pro vás bylo ještě těžký, takový nezvyklý třeba? Jo, já myslím jenom jazyk, protože jenom jazyk? Byl jsem jako připraven na to. Na ty podmínky? Jo. Taky měl jsem na takovou jako velká očekávání. Očekávání, no. Mluvíte líp než velká část Čechů. Velká očekávání? Nebo... A taky jako misionář byli jsme jako připravili, jak to bude. A takový, co je pro nás jako nejdůležitější je to. Jsou jazyk a kultura. Jazyk a kultura. Jo,
tak no. Všude jsou kostely, tak každý jako každou vesnice má jako kostel. A říkali vám, že Češi chodí málo do kostela? Četl jsem. Četl jste to? To je dezinformace. Jo, určitě. Ale pro mě to bylo takové... No, realita je to jiná. No, jo. A myslel jsem, že bude jako prázdný kostel, nebo úplně, pět lidí, nebo tři lidi, ale už jako v neděli slouží mši pro 100 lidí nebo víc. Jo. To je krásný. A oni vám začali přibývat lidi? Jo. Co tam děláte? A co je novýho v Kongu? Jo. Jsou tam lidi. Jsou tam lidi. Jo. No tak v Kongu je demokratická republika, jo? Demokratická. Že? Jsou dvě Kongu. Dvě, ano. Jedna je demokratická republika. A Kongo Brazzaville. A Kongo Brazzaville. Naše bylo belgické, nebo Zaire. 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 Ono tam měníte ty názvy, člověk pak neví, kde to je, no. Že se to mění.